těžké je být básníkem. Hanka úžasně hleděla na červeně orámkovou báseň v starečkém časopise. Po střeše ťapkají tlapičky, dneska je asi kočičí bál. Samotné verše by Hanku neopoutaly. Z míry vyvedla řádka pod básničkou. Napsala Hopeldová, 12 let, horní mostek. Tak já napsala báseň, zasmála se 12letá Hanka. Jak to, že o tom nevím? A jak to, že je otištěna ve starém zažloutlém časopise? Z kterého roku vlastně je? Hanka netrpělivě listovala. Časopis se jmenuje Malý čtenář. Objevila ho na půdě v poličce mezi starými zaprášenými knížkami. Ale vždyť je to jasný. Máma je taky Hana Peldová. Závidí se však zarazila. Něco tu nesouhlasí. Když bylo mamice 12 let, jmenovala se Peldová, ale Maštalířová. Hana Maštalířová. Pro pána, co je záhada? Horní mostek by souhlasil. Horní mostku bydlíme. Jiní Peldové už tady nejsou. A táta žádnou sestru neměl. Ale hlavně, kdyby si v malém čtenáři zabásnila cizí holka, nebyl by kolem veršů rámeček. Narysovaný červenou pastelkou. Podle pravítka. Že by v časopise nebylo datum. Hanka znovu listovala. Ještě je tu babička. Tátová maminka, Helena Peldová. Hance údivem zamžikaly oči. Vždyť pod básní je uvedeno jen H. Může jít tedy o Helenu. Babička Helena se neprovdala. Konečně, tady je datum. Časopis je z roku 1932. Mohlo být tenkrát babičce 12? Na půdě pod rytířem se odehrála chvilka matematiky. Tátovi je 42. To znamená... Jejda, já jsem natvrdla. Zdychla Hanka a začala s nimi počítat. Vychází to! Babička Helena mohla ve 12 letech básničku do časopisu poslat. Hanka narovnala omšené knížky do poličky a s otřepaným časopisem seděla z půdy. Posadila se k oknu, ale venku se nic nedělo. Papu to k ní přeběhla sousedka s nákupem a zase byl klid. V zámku zarachotil klíč. Mami, napsala jsi někdy básničku? Básničku? Nevím, možná, nepamatuju se. A co babička Helena? Babička? Určitě ne. Všechno možné dělala, však to víš. Dokonce závody skákala do vody. Ale veršičky, kde pak? Když však babička Helena Peldová přišla, mluvila jinak. To se rozumí. Psala jsem je. Dokonce mi jednu otiskli. Je, já byla pyšná. Hanka, která měla ruce na zády, v té chvíli předpažila. Tuhle! Babička překvapeně pohlédla na stránku s červeným rámečkem a usmála se. Kde jsi ji objevila? Ukaž! Ne, radši ji drž. Takhle z dálky na ně vidím líp. Po střeši ťapkají tlapičky. Handulko, víš, že to není špatný? Mně se taky líbí. Babi, dokázala bys ještě nějakou napsat? To se rozumí. Takové verší můžu sypat z rukávu. Je, napiš mi nějakou. Klidně. Zítra máš báseň, že by ti vrchlický záviděl. V neděli večer přišla babička za Hankou. Holka, nezlob se, řekla strápeně. Hlava mě už brní, ale pořád nic. Nic? Opakovala nechápavě vnučka Hana. Jak je to možný? Taky se divím, zdychla babička. Ale na něco jsem přišla. Tenkrát při psaní jsem okusovala tušky. Moc dobře se na to pamatuju. Když říkala jsem konec tušky a vymýšlela verše. Šlo to dobře. Myslím to říkání. Tušky byly dřevěné a následky na pera taky. Jenomže teď jsem si zvykla na profesovačku. A ta se těžko opisuje. Už je to tak, holka. Dnes je těžké být básníkem. Martin Bár.
co končí, co začíná, proč se ztrácí věci ztracené, proč růzala nové chladno, proč mi nechává paměť, co nemám, jak je vám, proč mám strach se bál. Slunce rozsvítilo v bouřkovou tlač, či samotáč. Až objeví se černý mrak tě na čele, tak rychle ven a v novu zdělený přítel. Proč mým rozečtenou od začátku čtu až do onoho místa? Proč zvadlé květy nevadnou? Proč mraky s deštěm prší? Proč? Proč to se nedobí? Proč nejsem s ním? Umřela pana, dobíraný chleb, jako když uschne, mladé růže květ. Umřela pana, růže po oběti, škoda je škoda, zeměla žení. Nedávej ten drog si na hřbitov, tam bývá nářez sirotků a to. Tam slzí hořkých mnoho bylo, srdéčko mé vyhořené bylo. Pochovej ten den v pozelený les, tam na mém hrobě kvést bude řek. Ptáčkové mi tam budou zbývati, srdéčko mé bude plesat. Neminul ještě ani rok a den, hrob její drobným řezem povlečí. Nepřišel ještě ani do příle, na jejím hrobě zásný kvetek je. Lilie bílá, kdo ji uviděl, každého divný pojal se. Lilie volá, kdo ji pocítil, v každém se touhy kamena vznítil. Hoj, moje chaso, brané ohnistroj, chce se mi nalout pod zelenou chmoj, chce se mi nalout pod jedlový krok, zdá mi se dnes, že bude vzácný lov. Halo, halo, prdů poštěkot, příkop, nepříkop, hop a plot, nekrok. Pán na vraníku, na přeženou zbraň, a jako šipka před ním bílá hlava. Halo, halo, vzácná moje zvěř, nespasí tebe pole ani keř. Zdviženo rámě, jež je v hrobě, tu místo Lanky bílá lily. Pán na lily hledí s údivem, rámě mu kleslo, duch se tají v něm. Myslí a myslí, prsa dmou se vidíš, nemůčí, kdo mu rozumíš. Hoj sluho věrný, ku práci se měj, tu lili mi odtud vykopen. Ve své zahradě chci tu lili mít, zdá se mi bez ní, že mi nelze být. Hoj sluho věrný, tu věrče mluv, tu lili mi střeš a opatruj. Opatruj mi pilně den i noc, divná, podivná, k ní mě chudí moc. Opatroval jí jeden, druhý den, pán jí na domu divně převaže. Leč noci třetí, v plné luny svět, pospíchá sluha pána probudit. Stávej, pane můj, chyba v odkladě, tvá lelie se váží po sebe. Pospěš, nemeškej, pravý dnění čas, tvá lelie si divný vede. A to leč okolán, ale jede mezi leč a pán, na hraném vůjme, jede koni, ještě lepot kolíčky zvoní, jede šál a šál. A před chalupou s konehou a na chalupu klop, klop, klop. Otevřte mi dveře, žibloudil jsem přilovaný zvěře, dejte vody pít. Vyslaný včina jako květ, neviděl také krásný svět. Přinešla polivě studniče, stydlivě sedla u křešliče, předla předla lehle. Svobodná je strokatá, ty musíš být ženová, dívčinu u boku svém vyne. Ach, pane, nemám polejné, než jak má tiště. A kde je vlastně máči tvá, nikoho nevidím tvá, ach pane. Máme vlastně máči, zítra si s kterou domů vrátí, vyšli do města. A to se